ekologickému zemědělství tíhnul hlavně můj manžel, který jakožto chlapec z paneláku toužil po tom, že jednoho dne bude mít farmu. To přání si splnil ještě, než dodělal vysokou zemědělskou školu a začal tady hospodařit. Když přišel sem na Broumovsko do chráněné krajinné oblasti, tak mu přišlo přirozené hospodařit ekologicky. A hlavně chtěl mít všechna zvířata volně na pastvě. No a já jsem jednoho dne přijela na výlet a manžel mě pozval na výšku na koni. A mně se tady strašně líbilo a tak se stalo, že jsem se zamilovala a že už jsem tady zůstala. Původně jsme začali pouze s hovězím masem, kdy se nám tady dobytek pásl na loukách, ale manžel si říkal, že když už ho takhle zdravě chováme, že bychom z toho mohli mít i užitek pro sebe, tak jsme přemýšleli, jak to udělat, aby jsme získali maso z našeho chovu. Takže jsme začali postupně budovat bourárnu a vlastní porážku masa. Začali jsme chovat prasata plemene mangarice, začali jsme chovat drůbež, kuřata, kachny, husy. Pak v dětské farmě jsme začali chovat i jiná zvířata, aby jsme je ukázali dětem, vlastně školám, školkám, které nás navštěvují na farmě. Postupem času jsme na farmě vybudovali i farmářský krámek a tam prodáváme nejenom svoje produkty, co se týká masa, tak vyzrále biohovězí maso, biovepřové maso, tu drůbež biokvalitě, ale začali jsme vyrábět i uzeniny v biokvalitě. To znamená, máme párky, klobásy, uzený špek a buček, začali jsme dělat paštiky, konfitované maso a sortiment se neustále rozrůstá. Ale když už máme krámek na farmě, tak bych chtěla podpořit i ostatní farmáře z okolí a proto dáváme i produkty ostatních okolních farmářů, jako třeba mléko, mléčné výrobky, jogurty, sýry, nebo syrupy domácí, nebo med a medovinu, kmín a mák, co pěstují kolegové. Prostě všechno, co se tady v okolí najde a kdo co zpracovává. Ekologickému zemědělství se věnujeme hlavně proto, že máme spoustu pastvin a luk tady v chráněné krajinné oblasti a chtěli bychom produkovat zdravé potraviny, nejenom pro nás, ale i pro ostatní zákazníky. Máme možnost chovat dobytek na pastvinách, na loukách, které jsou pestré a zdravé. Máme tady spoustu místa, aby všechna zvířata měly dostatek prostoru na čerstvém vzduchu a mohly se chovat venku naprosto přirozeně v jejich podmínkách, jak jsou k tomu uspůsobená.